Vítejte v instruktážním videu k editoru webových stránek VEDOS Website. V tomto videu si ukážeme, jak pracovat s textem. Website umožňuje upravovat celá textová pole i konkrétní texty. Začneme s textovými poli. Nastavení textového pole provedete najetím myši na vybrané textové pole a kliknutím na ozubené kolečko. Provedené změny budou aplikovány na veškerý stávající i nově přidaný text v rámci daného textového pole. Můžete měnit velikost, barvu, okraje a zarovnání textu. Provedené změny aplikujete stisknutím tlačítka Uložit změny. Pro drobné úpravy využijte možnost editace konkrétního textu kliknutím na ikonu T. Změny se aplikují pouze na tu část textového pole, kterou označíte. Můžete nastavit tučnost písma, kurzívu, podtržení, typ fontu, velikost písma, barvu písma a pozadí. Typ písma, tedy jestli jde o nadpis nebo běžný text. Zarovnání a odkazy. Pomocí ikony gumy zrušíte nastavené formátování, tedy veškeré předchozí kroky. Děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit v dalším videu.